spokoj! Síla křech. Dobré ráno. Ahoj. To je překvapení. Hrozně mě mrzelo to špatný kafe v nemocnici, tak ti to chci vynahradit. Tak jsi mi přinesl lepší kafe? Tohle? Ne, to je moje. Chtěl jsem tě jen pozvat na večeři. Pokud nemáš strach. Strach z čeho? Ty víš, mohla by se zbavit, vyvolat staré vzpomínky, znovu zapálit starý oheň. To je fakt, radši ne. Dobře. V pátek 8 večer? Váháš. Ale není to, jak myslíš. Můj život se teď totiž hrozně zkomplikoval. Zavolám ti. Jistě. Měj se, Prů. Ahoj, Andy. To byl Andy. Slyšela jsem mužský hlas. Co ti chtěl? Zval mě na večeři. A ty jsi řekla? No, už jsem chtěla říct ano, ale neřekla. Nevím, jestli vlastně můžu. Mají čarodějky chlapy? Nejen, že mají, ale obvykle dostanou ty nejlepší. Nebudete se smát, až se to stane i vám. Věřte mi, všechno bude teď jiné. Tak se aspoň nebudeme nutit. Ale nebude to stejné. A to je snad špatné? Ne, ale budou z toho potíže. Máš pravdu, co budeme dělat? Tak co navrhuješ? Budeme si dávat pozor, budeme rozumné a budeme držet pohromadě. Tak to bude zajímavé. V českém znění Barbora Munzarová, Kateřina Lojdová, Tereza Chudobová, Otakar Brousek mladší, Jan Vondráček, David Matásek, David Vejraška a další. Překlad Matouš Lázňovský, zvuk Jaroslav Novák, produkce Ivana Prejdová, Miroslav Vytvar, dialogy a režie Vladimír Žďánský. Českou verzi pořadu pro CET21 společnost s ručením omezeným v roce 2000 vyrobila Česká produkční 2000 AS.